Ahoj přátelé, tady Pavel Říha, vítejte u dalšího videa Future Digital. Pokud ještě nesledujete telegramový kanál Future Digital, tak jděte, zadejte si v prohlížeči future.digital, future.digital a přidejte si telegramový kanál, kde se dozvíte mnohem víc na toto téma. Je to samostatný projekt zabývající se budoucnosti technologií a digitálního světa. To znamená, téma tohoto videa je příklad z praxe, jak lze vybudovat online business kolem NFT. NFT, možná už jste zaznamenali tyto tři písmenka v posledních dnech. Je to obrovský boom NFTček. Co to vlastně znamená? Je to digitální vlastnictví zaznamenaný do blockchainu. Můžete si to představit jako digitální certifikát pravosti, něco jako když by vám známý slavný fotograf osobně podepsal svoji fotku a tím pádem by se obrovsky zhodnotila na ceně, protože je podepsaná od známého fotografa. Takže něco podobného je NFTčko v digitálním světě. A znamená to obrovskou revoluci, protože doteď jsme digitální svět nebrali tak úplně vážně, protože jsme v něm nemohli věci vlastnit jako v tom fyzickém. Když ve fyzickém světě vlastníte nemovitost, je to napsané na katastrálním úřadě a každý ví, že ta nemovitost je vaše. Ale jak to udělat v digitálním světě? Právě proto vzniklo NFT, který to zapisuje do blockchainu a je tam jasně uvedeno, kdo to vlastní a ten, kdo s tím vlastní, to může taky například prodat, může s tím nakládat, vydělat za to peníze, možná i víc, než za kolik nakoupil, pokud ta hodnota v průběhu času narostla. Takže takhle velmi stručný úvod do toho, co je to NFT, a možná pochopíte víc, když vám dám příklad z praxe konkrétního biznesu, který je vybudovaný kolem NFT. Ten příklad, který vám chci představit, je The MetaKey. MetaKey je tady ta věc. Tady to 3D NFTčko, můžeme se na ně kouknout třeba i tady má jinou podobu, oni mají tři podoby, takže když se koukneme na burze, na všechny tři NFTčka, tak vidíme, že mají tři typy toho klíče, a tři série, které se neliší vlastně ničím, jenom designem a množstvím, takže se odlišují poměrně málo, ale mají tři série klíčů. To není podstatné. Podstatné je, že vytvořili klíč a ten klíč je klíč do metaverzu. Nebo klíč k webu 3.0, metaverse web 3.0 je vlastně synonymum. To znamená, co takovej klíč může poskytovat. Poskytuje skrze na různých platformách poskytuje různé věci. A když ten klíč máte, když ho máte ve své peněžence, tak vám může poskytovat na nějakých platformách unikátní avatary, někde herní předměty a další výhody ve hře, někde například kurzy nebo členství, přístup do nějakého specifického místa na nějaký virtuální pozemek, kde třeba je nějaký klub, nebo kde je třeba přednáška, kde je třeba konference. Pokud jste expert, tak třeba vám umožní někde přednášet v nějaký virtuální posluchárně, anebo vám dá přístup ke klasickému online kurzu nebo na konferenci, na summit. To všechno je možné, může vám poskytovat slevy, pokud se prokážete tímhletím klíčem. To znamená, je to takový členství v klubu. Jak to funguje? Nejdřív si koupíte svůj metaklíč na burze s NFTčkama, to znamená OpenSea nebo Rarible. To je, co jsem ukazoval tady. A pak vlastníte to NFTčko, přidáte se na Discord. Mimochodem mají skvělý Discord kanál, kde právě probíhá diskuze, uzavřená diskuze, jenom právě pro ty majitele
toho NFTčka, kde například vzdělávají v tom, jaký další NFTčka koupit, jakou používat strategii, kde se ta komunita dává dohromady, kde můžou být nějaký živý vysílání pro ní. Prostě takový online klub komunitně vzdělávací. Zároveň tam můžou nabídnout třeba nějaký merch, to znamená nějaký oblečení, nějaký trička, kšiltovky a tak pro ty svoje členy. A tak dále. Zároveň, jak jsem říkal, mají tři série, které se liší grafickým stvárněním a zároveň se liší částečně nějakýma výhodama, ale jen velmi, velmi málo. Ale je tu i sběratelský prvek díky tomu. Týhletý série bylo nejméně, ty jedničky bylo 500, pak 750, pak 1000 a originální cena, vidíte, že originální cena byla 0,2 Etherea, což je při dnešních cenách něco pod $1000, ale teďka nebudu počítat v hlavě, nevím, jestli bych to přepočítal dobře, ale co je důležitý, když se koukneme na současné ceny, tak současné ceny jsou 2,25 Etherea, 6,99 Etherea, nebo třeba 7,6 Etherea. To znamená, že pokud někdo vstoupil, koupil si metaklíč, ať už za tuhletu první cenu, nebo pak na burze. Já jsem si třeba koupil metaklíč 3 na burze za asi 1 Ethereum plus minus, jo? Protože jsem chtěl mít nějaké místo, kde se budu vzdělávat o NFTčkách. Tak jsem si ho koupil třeba tady za nějaký 1 Ethereum. Tak. A vidíte, že ta cena rostla a vyrostla výš, takže kdybych teď si řekl, že už nechci být členem komunity a prodal ten metaklíč, tak ho prodám pravděpodobně za 2,25 Etherea nebo dráž. A tím pádem bych vlastně i vydělal na tom svým členstvím, protože a tady je ta odlišnost reálného členství podloženého NFTčkem, digitálním vlastnictvím, oproti tomu členství, který není podložen NFTčkem a digitálním vlastnictvím. Kdybych si koupil přístup do nějakého normálního vzdělávacího klubu, tak když odejdu, tak mi samozřejmě nikdo nic nedá, natož, abych na tom vlastně vydělal dvojnásobek své investice, protože ta značka toho klubu rostla. Takže no, to je ten rozdíl a pokud bych to svoje NFTčko prodal, tak ano, bude na tom mít i Metaky svůj podíl. Teď nevím přesně procento, ale pravděpodobně tam mají 5 nebo 10% podíl z předprodeje, takzvané royalties, to znamená, vydělají si na tom taky, pokud bych odešel a prodal ten klíč dalšímu členovi, který by tam pak zase klasicky přišel. Kromě toho, že mají ten Discord a tak dále, kromě toho, že mají nějaký dlouhodobý plány, co chtějí dělat a tím, jak je budou rozvíjet, tak hodnota toho metaklíče poroste, tak kromě toho třeba teďka před pár dny spustili kýdek, což je v zásadě členská sekce, na vzdělávání, kam se přihlásíte. V momentě, kdy se tam přihlásíte, tak tam máte klasicky vzdělávací členskou sekci. Teďka jsem se přihlásil přes MetaMask a máte tu nějaký vzdělávání, nějakou vzdělávací akademii, plus odkazy na virtuální světy a tak dále, plus nějaký airdropy, to znamená něco, co můžu dostat. A zároveň samozřejmě skvěle mě taky propojuje tu komunitu na svém Discordu, což vám můžu možná taky ukázat ten Discord. Držte, hodím ho na obrazovku možná. Ne, tak mě to tu zlobí, nehodím, ale to nevadí. Komunita na Discordu, což je v podstatě takový online fórum pro ty, kdo z vás nevíte, plus tady akademie, videokurzy, ke kterým mám přístup právě proto, že vlastním MetaKey. Jak říkám,
kdykoliv, kdokoliv ho může koupit tady na burze za Etherea, kdykoliv ho můžu zalistovat k prodeji v momentě, když tu kliknu sell, tak si vyberu, za kolik prodám ten svůj metakey a dám ho na tu burzu a budu ho moct prodat. Takže to je jedna, já ho nechci prodat. To je jedna z ukázek vlastně expertního vzdělávacího biznesu, a nejenom vzdělávacího, ale celkově komunitního biznesu, postaveného kolem NFTčka. Tím, jak ta značka bude růst, tak samozřejmě bohatne zakladatel, majitel toho biznesu, ale spolu s tím bohatne i celá komunita, která už je uvnitř, takže ten biznes je postavený tak, že sám odměňuje svoji komunitu v momentě, když roste. Takže to si myslím, že je skvělý. Druhý příklad je od Garyho Vaynerchuka, WeFriends. WeFriends spustil Gary Vaynerchuk. Nakreslil osobně tyhle ty obrázky, mohli byste se divit, proč takovýhle obrázky, když si je zase najdeme na OpenSea, na té burze, tak proč takovýhle obrázky, tak už tu byly, proč takovýhle obrázky začínají na ceně, tak já dám buy now, ať vidíme ceny od nejnižší ceny. Proč začínají na ceně 12,5 Etherea, což je krát 3000 dolarů. Jo? Takže jedno Ethereum je zhruba 3000 dolarů plus minus, možná o trošičku víc. Takže proč začínají na takovýhle ceně? A proč jich je k prodeji jenom 632, když celkově jich je 10 000 těch WeFriends? Jednoduše, protože zase je to komunita, která má hodnotu a oni se neprodávali na začátku za 12,5 Etherea, ale jak vzrůstal zájem o tu komunitu, jak vzrůstal zájem o celý ten projekt, tak se přeprodávají a ta cena stoupá s tím, jak ten projekt roste. A ten projekt je celkově na začátku. Gary Vaynerchuk na to vsadil v podstatě celou svoji podnikatelskou pověst na svoje NFTčka. A to znamená, že je logický, že chce přinášet velkou hodnotu. Ukážu vám video a na tom videu právě představení WeFriends pro inspiraci, co všechno tam Gary plánuje. Welcome to BeFriends.com. BeFriends is an ambitious NFT project around characters that have traits that I believe in so much that I want people to aspire to. They also happen to be a token to a conference that I'm going to put on every single year called B-Conference, a multi-day event that is going to rival some of the greatest conferences in the world around entrepreneurship, marketing, ideas, creativity, competition, meeting new friends. It's a community. It will be my great honor to create an ecosystem around the access tokens that are a huge part of this project. Hangout time, group stuff, bowling, tennis, bubble hockey, video games, dinners, brunches, and then remind me, what, 555 gift codes? Correct. These are people who are gonna literally put in your address and stuff shows up. Hangout Hawks, 5 times a year in a Zoom for 3 years, 15 sessions? That's crazy. How many access tokens are there just one-on-one with me? 108. Just think about that. That's the number one request I get every single day. I think it's all about IP. I think everything is, all the pipes are dumb, what you fill it with is everything. And even in my field of like hip hop, I think like when we look at Mickey or Disney, or we look at like Hello Kitty. Oh, there's so much. I've been thinking about creating characters because I've always loved Disney. I've always loved the Get Along Gang and Snorks. You know how many times I reference Wuzzles? You know what Wuzzles are? I buy stuffed animals, mugs with pop culture on it. All. Takže myslím, že pro ukázku stačí. Vidíte, že ono to není tak, že samotný ty zvířátka by nutně měly takovou hodnotu, aby se tady prodávaly za 12,5 Etherea. Ale je to o tom, že vy jako ten podnikatel tu hodnotu přinesete, protože oni slouží jako vstupenka. Oni slouží jako vstupenka v Garyho případě na
konference 3 roky za sebou, zároveň do komunity a každý to zvířátko, některý stojí 12,5 Etherea, když to seřadíme od schválně nejdráž prodanýho v poslední době, tak vidíte, že tenhle ten kohout se prodal za 80 Ethereum, to znamená za řádově víc, protože pravděpodobně přináší další možnosti, jako zapojit se třeba do konzultací jeden na jednoho s Garym, nebo společně zajít na večeři, nebo se zapojit do úzkýho mastermindu, nebo může i něco fyzického ten člověk získat v momentě, kdy je majitelem tohodle NFTčka. Těch možností je spoustu, je to celá řada a vy vlastně rozhodujete, co tomu svýmu komunitnímu NFTčku, kterýmu nabídnete. A samozřejmě, že to pak určuje cenu, za kterou je lidi obchodujou. To znamená, dá tam takzvanou utility, neboli využitelnost těch NFTček je, co je opravdu důležitý, pokud chcete vytvořit reálný biznis okolo NFTček. Ty NFTčka jako takový, ať už jsou to tady Garyho V-Friends, nebo ať už je to Metaky, tak vlastně jsou vstupenkou do nějakého vesmíru, jsou vstupenkou do nějakého světa. A je úplně jedno, jestli je to virtuální svět s avatarama, pozemkama virtuálníma, 3D svět ve virtuální realitě, nebo jestli je to reálná konference v reálném světě. Ale je na tom skvělý to, že vy jako zákazník to členství doopravdy vlastníte. To znamená, že ho můžete pak zase prodat, předat dalším lidem, kteří o to mají zájem, a že spolu s tím, jak se ta komunita rozvíjí, jak ta hodnota tam přibývá, jak poptávka potom přibývá, tak hodnota toho projektu roste. Takže ten zákazník, když do toho investuje, tak nedostane jenom ty konference, nedostane jenom třeba konzultace nebo přístup do členské sekce, nebo vstupenku na nějakou akci do nějaký komunity, přístup na nějaký fórum, ale zároveň dostane i něco hodnotného, něco, co narůstá na ceně spolu s tím, jak celý ten projekt a záměr toho tvůrce narůstá na ceně, narůstá na hodnotě. To znamená, reálně to ten uživatel vlastní, může to prodat a v momentě, kdy se tak rozhodne, v momentě, kdy to udělá, tak ten tvůrce toho projektu z toho má předem daný procenta, takzvaný royalties. Takže vydělávají obě strany a do toho digitálního prostoru to přináší reálný vlastnictví té služby, toho produktu, toho členství, toho digitálního, jinak těžce uchopitelného něčeho, s čím se může obchodovat. A ano, je to zastoupen obrázkem, ale obrázek jako takovej tam vždycky nemusí hrát tu hlavní roli. Může. Existují umělecký díla, který se takhle prodávají. A je to naprosto v pořádku. Ale asi se shodneme, že například tady Garyho NFTčka nejsou úplně umělecký díla a přesto to funguje, protože tam tu hodnotu dává jinak. Takže tohleto je video, ještě jsem neukázal ty Garyho umělecký díla, když jsem říkal, že to nejsou úplně umělecký díla, ale tohleto bylo video o NFTčkách, jak pravděpodobně budou využívány čím dál víc v praxi, i v praxi expertního biznesu, v praxi online biznesu, v praxi budování komunit. Protože neexistuje žádný důvod, proč to nenavázat kolem NFTčka a nedát lidem tu reálnou hodnotu navíc, že vlastní kousek vaší komunity. Tak jo, tolik za mě pro dnešek vše a sledujte future.digital, dejte si to do prohlížeče, sledujte telegramový kanál, kde dávám mnohem víc informací o tom, jak se tyhle ty moderní technologie vyvíjejí a budou vyvíjet do budoucna. Ahoj.